Zdravíčko, vítám vás u dalšího dílu. Dneska zase podzem. Pořád je mým záměrem natěžit si dostatek těch rudytů, abych mohl začít stavět automatickou farmu. Takže nebudu nějak to tady vymýšlet. Potřebuju ještě kyblík s vodou si vemu pro případ lávy. A dřevo mám a železo nějaké vlastně, abych si mohl vyrobit, takže si vyrobím rovnou si vyrobím nějaké ty, ještě tady můžu zmnožit si tyčky, takže ještě se dívám, že potřebuju krumpáč, dochází a lopatu, tak to by šlo. A zbytek už na místě železo vrátím. Dobrý. Tak. Ještě jsem od minula, jak jsme si ukazovali ten rentgenový doplněk, tak teď jsem upravil ten konfigurační soubor, aby ukazoval jenom diamanty. A jo, už se kreslí. A mimo jiné, když tady nezavazí všechno to uhlí, tak je vidět, že ukazuje dokonce i nepřátele. Taky zajímavá možnost. No a tady se teda zjevují všechny diamanty v okolí. Je vidět, že jsou všechny pode mnou. Jsou v dolních částech, v dolních vrstvách se vyskytují. A dá se mi, že jsou docela přiměřeně nahusto. Není to taková vzácnost, jak to na první pohled vypadá, ještě když to zoomnem. Je vidět, že diamanty, snad jako jediné, nejsem si jistý, se nacházejí v ložiscích, kde spolu sousedí i jenom rožkem. Není to souvislý blok, ale tady je rožek. Jo. Tady dokonce takhle. Takže to vypadá, že se vyplatí je důkladněji obkopat. Když najdu diamanty, tak bych měl kopat i kolem nich, abych našel i ty, které se jich dotýkají pouze rožkem. Hledám nějaký hezký příklad, ale tady třeba teoreticky, kdybych na to šel zhora, tak vykopu tady ty dva, která leží vedle sebe a už ve stěnách vlastně žádný neuvidím, protože tenhle se dotýká rožkem a z rožku nepoznám, že to je diamant. Takže to chce obkopat opravdu kolem. Ještě bych se šel dolů a zkusil bych to někde z dolního patra z nějaké zhruba úrovně 10 znova pustit. To by mělo zhruba začínat to pásmo diamantů, takže by měly být tak akorát v úrovni očí a níž. Takže uvidíme. Každopádně vzhůru do jeskyní. Strom pořád jeden. Tady jsem to nedávno sklidil a znova zasadil, takže mám dalších 80 obilí. A taky jsem byl jednou venku nakrmit obilím krávy, namnožit další stádečko. Jinak se během mé služby nic zvláštního nestalo. Tak já zkusím si vzpomenout, kudy to vedlo dolů, nejzajímavěji. Tady ne, myslím si, že tady. My jsme tam někde se prokopali až na ten bedrock, až na úplně dolů, jestli si vzpomínáte. Našli jsme tam i nějaké lávové jezírko. A to bude tady. Kostlivec chrastí. A jak jsme vysoko. Podle Y výška 24, vrstva 24, to už je dost vysoko. A když si dáme rentgen, tak ještě pořád jsme nad úrovní diamantů. Takže jdu dále, ještě níž se dostat. Teče tady voda, já si myslím, že tady. Ano, tady to je dokola ochos, tady dolů, ano, tady je lávové jezírko. To by měla být úroveň 11. Láva, spodní voda, spodní láva je, ano, Y11, jak vidíte v rožku. Takže tohle je úroveň 11, kde je prostě obrovské rozlití lávy dole, náhodné jezírka, na úroveň 11. Když teda budu kopat v téhle výšce, tak
ta láva na mě nevyteče, maximálně do ní můžu skočit, že si vykopu a bude tam díra a tam bude láva. Ale v úroveň 11 je z toho hlediska bezpečná, že se mi nestane, že by, nebo stane, pokud tam bude náhodou ložisko, ale tady ty jezírka standardní jsou všechny v té úrovni 11, takže když budu mít nohy na úrovni 11, tak mám na úrovni hladiny lávy. A jo, a teďka ty diamanty zkusme. Jo. No, zároveň se zdá, že ta úroveň 11 plus minus je zhruba ta horní hrana, do jaké se vyskytují diamanty. Tam to není moc, tyhle jsou asi i výš, tak myslím, že jsem četl něco, že do 13 zhruba. Ale jak se tak dívám, tady v téhle výšce kopat okolo, vykopat si místnost odhadem tak 20x20, tak bych, myslím, že by jich pár do té místnosti spadalo. Ještě zkusíme, ještě to bylo jinde, ještě to byl ten bedrock, zkusím najít. Nahrávám všechno, nahrávám. Tak, tady, vrchem. Teda. Jo, tam, ano, tady je bedrock, tady je další lávové jezírko, které by mělo být teda opět, když stojím nohama na jeho úrovni. Úroveň 11, jo? Vidíte Y v rožku, opět. OK, diamanty v zásadě to též asi, začínají někde kolem této úrovně. A můžeme zkusit se dostat na dno, ukázat si Y je 5. Když stojím na posledním nejvyšším bedroku, tak stojím na páté kostce od spoda. Takže tady, když se skáču, kde jsme našli asi nejnižší, úroveň 1. Jo? Je to úroveň mých noh, takže spodní strana kostky je 0 a horní strana kostky je 1. Stojím na kostce číslo 1, tudíž pod ní už nic není. To je úplný spodek našeho světa, zdejšího. A tím pádem 5 kostek bedroku zhruba. Jo? První kostka, druhá kostka, třetí, čtvrtá a pátá. A ještě můžu takhle, když jsem úplně dole, tak co diamanty? Ano, většina jich je výš, takže zase úplně na kopat na úrovni 1 taky není to pravé. Já si myslím, že někde kolem té 11 by to bylo rozumné. Jo, pěkné, pěkné. Tady je jeden, tady je, hele, nad náma je někde diamant ve zdi a tak dále. Tak, no a já se vrátím asi tam do toho opuštěného dolu. A zkusím ještě, no, jak jsem se tu zamotal, co, nemůžu, jak to, že můžu skočit, mělo by to jít tak. A zkusím pokračovat v průzkumu tamtoho systému jeskyň. I když asi budou poměrně vysoko, takže budou nad úrovní ruditu, to ještě zvážím, případně budu kopat hlouběji, tady je to nějaké nedoosvětlené. Což mimochodem, jak jsme si ukazovali, F3 byl, tady je úroveň 13, 11, 10, 9. Tady teoreticky u mojí hlavy je 9, tudíž u mých noh je 8 a od 7 se můžou objevovat zlouni. Čili když započítám tu hlavu, tak ano, 9, někde by to nemělo klesnout pod 9. Jakmile někde bude 8, tak já mám hlavu v 8 a nohy tím pádem v 7, což už stačí. Takže takováto zhruba úroveň osvětlení je, měla by být dostatečná pro, tady je 8. Takže tady je místo, kde je moc tma, tady ten rožek už bude 7. Schválně, když se tu zakopu, teď tam skočím, tak už mám 7, hlavu mám na osvětlení 7. Takže by se tu hodila ještě další pochodeň, blík a je to 12. Tak, vypnu to zase, ať to neruší, nechám si tam jenom tady ty malé souřadnice. Tak moc neruší. Připravím si mečík. Tady je východ a já chci pryč. Ano, já chci zpátky. Úplně zpátky až k těm našim dřevěným dveřím a naproti ním byla cesta do starého dolu. Ano. Když si tam trefím po schodech nahoru. Je to docela už zamotané.
Tady jsou dveře, naproti dveřím, zde. Šup. Mimochodem, já jsem tu chodbu teďka už nezatarasil, která vede do toho starého dolu, takže teoreticky odtamtud můžou chodit příšery nějaké. Tady je to taky docela šeré, co? Blok 8, 7, 6 dokonce, jo, tak tady by se mohli, tady to chce ještě přidat. Tak, meč do po tady taky je málo. Meč do pohotovosti. Blížíme se do zóny nebezpečných tvorů. Dobrý. Tak. A jsem na výšce 40, no, to jsme ještě velmi vysoko. Já to zkusím tady do těch jeskyní tentokrát namířit si. Pojďme tady, tady to vede dolů. A jeskynní zvuk, výborně, takže blízko je neosvětlená jeskyně a tady je to roztrhané. Au. Ještě níž dolů bych rád. Tady jsem byl, to je ten dom. Aha. Vida, tak to je to místo, odkud jsem se bál, že mi budou padat na hlavu. Já jsem to tam zmiňoval, že by odtamtud mohli padat. A já teda ještě se podívám tady. Tady taky nahoře, no, tady je díra, ze které by mohly padat. Jo, klesá to dolů, Y 29, dobrý, paráda. Zase se to větví, to by mohlo být slepé, ale není. A už asi netrefím zpátky tento chvíli, ale tady už je to slepé. Tak, Y 17, no, ještě kousek níž, někde k těm 11. Dobrý, takže tady nic, tady jsem to vyosvítil, takže si to tady můžu označit jako slepé. A podívám se na druhou stranu, železo, ale radši ještě kousek osvítím, ať mě nepřekvapí příšera. Došly mi louče a je to tu opět slepé, vyrobím si louče. Kolik? Co to dá? 64 a 48, no to jsem se trochu přehnal, nevadí. Takže tady louč a zase označit jakože slepá ulice, kde až vykopu si to železo. Dobrý. A tady je to taky slepé, i tady je to slepé, takže já můžu to označit celé jako slepé, celou tu větev, protože ta už se skládá jenom ze slepých větví. Takže odsud začíná slepá. Tak. Dobrý, tam vidím další železo. Tam si dám, abych to tam osvítil nahoru. No, zatím se mi nedaří moc se dostávat dolů, jak bych chtěl. Takže tady... Spousta uhlí, uhlí mám dost. Tady je něco jenom vytěženého asi. Bublá tady láva, takže ano, Y24, tak ještě nic moc. Tady taky je to tmavé. Voda teče. Jo, tady je láva, už ji vidím. Tady by to šlo nahoru, ale nahoru moc nechci. Ale železo. Možná to bude slepé. A možná to povede dolů. Takže tady to osvětluje láva. 29. Dobrý. Uhlí ne, ale železo, jo, tady je. Pěkně, slušné ložisko. Díra vidím, zase to někam vede dál. Je to tu docela děravé. Tam zatím nepolezu, říkal jsem, že slepé ne, tam je vlastně ta spojka za lávou, tady to je málo osvětlené. Tak, takže tady ještě, a to je myslím ta láva, kterou jsem tam viděl zhora. Nevím, rád bych si ji zavřel, ale tam asi nedosáhnu, bojím se, obkopu si to tady, když by se to projídalo. Slyším pavouka, blízko. Ale není to vidět. Pavouci se drží nahoře, mají tendenci skákat na hlavu, takže když je slyším, tak se začnu rozlížet
po stropě. Jestli tam není nějaká skulina, ze které se na mě chystají vrhnout. Železo jsem viděl, jenom si to tady kousek, no 29, tady by to šlo dolů, to zní dobře, uvidíme, i když tam to možná už bude zase konec. Vrátím se pro to železo a ještě si zajdu zavřít tu lávu, pokud na ní došláhnu. Kde to? Můžu takhle. Sice jsem, ale jo, dobrý. Často, když se zavře láva nebo voda, tak se ještě pod ní, pod tom objeví třeba i nějaké suroviny, že? Jo, tady bude teď tma, protože láva zmizela. Tady si to upravím, aby to bylo průchozí rozumně. Objeví se uhlí, ale to už tam bylo. Takže jdeme dále. Ještě železo, taky slušné. Nebude tam ten, tyjo, to už je fakt blízko. On musí být někde buď pode mnou, nebo nade mnou. Opravdu to zní nepříjemně blízko. Ty nožičky. Pavouci vás umí sledovat i skrz stěnu, takže když se pohybujete, tak oni se jakoby za tou stěnou pohybují s vámi. A creeper zvaný sičák. Zůstanu nahoře, abych měl výhodu, ale nemám moc kam ustupovat. Potřebuji mít kam utéct. A nestihl. A je vidět odolnost kamene vůči vybuchu. Udělal jenom dvě kostky, vytrhnul. Teď spadl pavouk, ano. Takže to bude on. Pojď. Ještě si ublížil. Spadl z velké výšky, bliknul červeně, což znamená, že je poškozován, když něco bliká červeně. Tak, že jsem na úrovni 25, no, to jsem zase moc se nezanořil. A odkud spadnul, nebude jich tu víc, slyšet nejsou, vidím další železo. Ježiši, další zatáčka. O bože, že by trhlina, nádhera. A zní tady, to je tady ten Enderman. Opatrně, abych se mu nepodíval do očí. To je zvuk, co? Ale tyjo, tady je to nádhera, obrovská trhlina a nahoře je, myslím si, písek. A paráda, tyjo, ta je hezká. Tam tu ještě prozkoumáme někdy. Ale zatím teda trhlina, dobře, budíš. To by mohlo být slepé. Není, to je jenom dokola kolem a je tu teda železa. Docela dost. Tak já si ho vezmu. Zatím jsem pořád příliš nahoře, potřeboval bych níž, nechce se mi prokopávat jenom tak, doufám, že mě níž zavede nějaký přírodní krasový útvar, ale co jsem to chtěl, ale už jsem dost daleko od základny, docela jsem zabloudilý, ještě tam bylo železo, tady někde na tom rozcestí. Co, už jsem nazbíral 26 železa za tento výlet. Železa je poměrně taky hojná surovina. Tady je to uhlí, tady jsem byl, ale dál, jo, tu je ta trhlina. No, myslím, že budu pokračovat asi do trhliny. Ještě tady to nevedlo, že? Tady je to dokola, jasně. Tak jo, tak zkusíme trhlinu. Ty trhliny se mi moc líbí, to je fakt zajímavý útvar. Wow. Taková obrovská, budou tady někde vypadat na hlavu zombíci. Udělám si tu nějaké schody. Máme štěstí, že jsme poměrně nízko a na začátku trhliny. Často se stane, že člověk se prokope tam někde v té stěně ve výšce uprostřed. A, tak já tam skočím, dostanu se zpátky, dostanu a oni tam někde podle mě spadnou zhora. Jsou tam? Nejsou tam, aha, dobrý. Tak, všem tady to označovat, osvětlovat jenom vpravo stejně. Tam ten písek je úžasný. A tam ten, tady ten oný, jak se mu říká, zombí, ten na mě asi skočí. Snad je to pískovec, jestli dobře vidím, ale stává se, že systém vlastně, když generuje ten svět, tak umístí písek do vzduchu, což písek normálně nemůže být, že jo, písek padá.
ale on prostě ten písek to neví až do chvíle, kdy se kolem něho stane nějaká událost. Takže pak stačí seknout do písku a celý ten strop spadne. Uvědomí si, aha, já jsem písek, já musím spadnout. A spadnou všichni naraz. Ale myslím, že tam je pískovec, že to drží na pískovcích, což je v pořádku. A Creeper, to jsem vůl, au, pecka, wow. Tak toho jsem přehlíd. Evidentně, docela mi dal, ale už mi to zase roste zpátky, protože jsem najezený. Ještě poznámky k minulým dílům, když jsem vysvětloval důkladněji, jak je to s tím hladem, tady dokonce roste tráva. Nevypadá moc zdravě, pravda, ale jo. Tak jsem 24, no, pořád moc vysoko. Jak jsem říkal s tím hladem, tak ještě k tomu bych dodal informaci, že když máte vlastně plný počet těch... Tady se mi to nelíbí, tady jsem v blbé pozici. Že když máte vlastně plný počet sytostí a uzdravujete se díky tomu, že vám to ty srdíčka regeneruje, tak ta regenerace právě bere tu energii v uvozovkách, bere právě z té neviditelné stupnice, co jsem říkal, že tam je ta třetí neviditelná, tak když se uzdravujete, tak vám to vlastně užírá tady z té stupnice, to znamená, že vlastně budete mít zase za chvíli hlad, protože jste si vyčerpali tu neviditelnou stupnici. Tak je třeba s tím počítat, to uzdravování prostě není úplně zadarmo, ale spotřebovává tuto energii. Tyjo, to je nádhera, taková obrovská trhlina. Rokle, či tak nějak. A už je asi konec. Tak to nebylo tak velké. Jsou daleko větší. Obrovitánské trhliny. Takže spodek mám osvětlen. Tady je železo. Musím si tam vylézt, stojí to za to a kašlu na něj zatím. Ještě tady ta voda. Voda se dá využít jako výtah, když do ní vlezete a zmáčknete skákací. Tady se mi objevily bublinky nad těmi, jak vidíte, nad sytostí jsou bublinky, které teď se zase nadechnu, které ukazují a zásobu vzduchu, která ubývá, když to nechám ubít na nulu, tak se utopím. Tak teď to zavřu a spadnu dolů. Voda mi zmizela pod nohama. Tak, teď bych se mohl dostat k tomu železu. Jenom tak cvičně udělat si tu spojku na druhou stranu. A jsem u železa. Dám si tu pochodeň. Tam bude jedno železo, ano, výborně. To stálo za to v skutku. A má to smysl tady přelízat přes ten druhej. Tady bych musel stejně někam skočit dolů. Vzhledem k tomu, že voda, teď můžu skočit dolů, ale jo. Au, trošku mi to ubere, ale vezmu si chlebík. Doplním dva zbylé. Tak a ono mi to zas začne uzdravovat. Když má člověk, že jo, kbelík s vodou, tak si vlastně může vylít vodu, nechat si stéct někam dolů a pak se spustit potom uměle vytvořeném vodopádu dolů, využít to jako výtah i směrem dolů se to dá použít, aby se člověk neublížil vysokým skokem. Akorát, že pak nemá tu vodu jak vzít zpátky, budete mít prázdný kbelík a nahoře vám zůstal ten zdroj vody, ze kterého to teče všechno. Tam je nějaká taky díra někam dál, se mi zdálo? Ne. Doufám, že jsem teď se neotočil a nejdu opačným, ne, tam je ten můj mostek. A tady ještě železo. Všichni jste ho viděli a křičeli jste na monitor, co? Tady si dáme ještě taky světýlko. No ale tady jsem se někde přece projel. Já jsem tu spadl na toho creepera. Aha, já jsem tu slezl nekorektním způsobem. Nekontrolovaným způsobem. Tak, takže trhlina, no. Tak, že já jdu zpátky a asi teda udělám to, že budu někde kopat dolů, abych se dostal na ty nižší úrovně.
ale asi raději někde blíž základny, abych měl to případné naleziště blíže. Teď jdu, že se vracím, protože mám pochodně vlevo, takže doufám, že se vracím. Ano, to je ten dom. Otázka teď, kudy nejblíž. Já to zkusím tady. Tady jsem přišel někdy. Aha, ne. Tady jsem přišel minule, pravděpodobně někde odsud. Tady dáme ještě světlo, je tu šero. Tady jsem byl, zase se vracím podle pochodní, takže to je dobrý. Tady je víc, tady bude východ. A tady je slepá, tak výborně. Jo, někam se vracím. Co? Blbost, nevracím. Aha, tady, že jo, jo. Ha. Za rohem schovaný východ. Tak, tady je jenom... Jo, už to tu je povědomé, myslím, že už vím. Už jsem blízko. Jo, tady je ta... Ježíš, starý důl. A tady je ten východ z dolu, ano, tak. No a já teda, jak jsem říkal, zase zombík. Dobře, tady to železo zajdu vytěžit, co je naproti, až přijde zombík. Pojď, pojď. Vyleze tu, má tu schudky, mohl by. Pojď. Budeš hned po schodech, jsi chytrej, nebo budeš stát pode mnou? Bude stát pode mnou. Aha, on tam má schody i tam. Dobře. Tak. Takže já bych to tady ještě trošku osvětlil. Vidím tam zase nějaké železo, paráda. A creepera. Ježiš, mini, málem ho dostal creeper, mini zombies, baby zombies. Baby zombie, jednotné číslo, ne zombies, ale zombie, jak se říká česky. Kolik máme času? 27 minut, tak myslím si, že už zase budu končit s tímto dílem. Tady už je slepo, výborně, a tady to bude propojeno s nějakými již prozkoumanými oblastmi. Takže tak, takže padá to OK, takže tady ještě taky trochu světla a tam zhora by něco mohlo spadnout. Ach jo, furt ještě tady, ještě za roh. Dobrý, slepé, super. Tak. Takže tady vyberu to železo a kopání dolů, abych se dostal k ruditu, bude zas v dalším díle. Teďka budou díly asi hodně kopací a dolovací, takže pokud vás to nebude bavit, tak vyčkejte, přeskočte je. Vyčkejte si, až se dostanu k ruditu a pak bude následovat asi stavba automatického sklízecího systému pro pšenici. Bohužel zatím se nedá udělat automatický sázecí systém, pouze sklízecí, dá se zautomatizovat sklízení, ale už ne sázení. Prostředky hry to zatím neumožňují. Železná naleziště pěkné. Mám je toho dost. Uhlí, když už to tak trčí, aspoň. Ale jo, zmu to všechno. Teď jsem se tu zakopal do díry. A je po něm, dám si další. Tady ho je. Tak. Ještě tam vidím železo. Železnou rudu. No, to je taky pořádné ložisko uhelné, teda. Cink, cink, za uhlí jsou, jak vidíte, ta zkušenost. Přibývají mi dole zelená stupnice. A ještě železo, tak tady je to ráj docela. Pěkné, ještě, že jsem se na to nevykašlal a to uhlí jsem si řekl, že teda vyberu. Protože bych nenašel tohle železo. Tak to tu poosvětlím. A asi to zase zavřu, abych tady nemusel po každé zvědavě nahlížet, co že to tu vlastně je a jestli to nikam vede. Tak to udělám tak, že to nikam nepovede. Prostě
za pochodně tam nechám, aby tam v té vzniklé dutině nevznikaly a nevrčely mi za stěnou zlouní. Tady můžu zavřít díru po creeperovi. Meč do ruky. Most do domu, meč do ruky. A tady jdu špatným směrem podle těch pochodní. Tady je tma. Tady jsem ještě nebyl. Já teď si jít už zpátky, anebo jenom tady dáme taky pochodeň, tady je to tmavé. Jo, východ je tady, tady je železo, aha, tak to ještě kopnu. Tady je ten východ. Takže tady tohle železo. Netopír píská, nedošáhnu, jo, dosáhnu ještě, což je kopání nad sebe, tak. No, tímto bych považoval tuto epizodu za ukončenou. Podíváme se, výsledek 64 železné rudy a 1. Takže štos a kousek železa za tuhle jednu výpravu. Myslím si, že slušné. Uvidíme se v pokračování, kdy mám záměr tady, tam někde možná v tom nejnižším bodě začít kopat. Teď jsem na úrovni 39. Začnu kopat schody dolů na úroveň 11 a pak začnu kopat všude možně kolem sebe, dokud nenarazím na nějakou jeskyni. A budu sbírat hlavně teda, doufám, diamanty a rudit. Takže zatím se mějte.